Rád bych vás přivítal na půdě Institutu ekonomických studií na semináři, který jsme nazvali Evropská unie před krizí a nyní, stejná nebo poučená. Cílem tohoto semináře bylo tedy pozvat experty na danou problematiku, aby se tedy s námi podělili o odpovědi, zda si myslí, zda ty lekce, které krize Evropské unii a eurozóně uštědřila, zda se z toho nějak poučila, zda ta situace se vyvíjí směrem, že podobné situace se by již opakovat neměly a podobně. Jenom bych rád ještě řekl, že tento seminář je součástí takové dvou akce, které náš institut pořádá za finančního přispění zastoupení Evropské komise. Letošní rok je takzvaným Evropským rokem občanů 2013. Téma je konvergencia a divergencia v EU a v eurozóně. Některé krajiny mají pozitivní, druhé krajiny mají negativní šoky. Zvyčajně se to ukazuje jako 90% konfidenční interval, který se zobrazuje tým, že vezmeme dvakrát štandardnú odchýlku. A toto som neurobil, pretože potom ten konfidenčný interval je bol veľmi široký. To by sa v podstate išlo z obidvoch strán okolo nuly. No a tu vidíme, že tá hospodárska únia je v skutočnosti veľmi heterogénna. No a v čase, alebo v období, aj vtedy nám sme mali veľmi silné šoky, ako bolo práve v čase krízy, tak tiež variancia týchto šokov veľmi zrástla. A tým pádom aj hospodárska politika je oveľa zložitejšia, pretože máme väčšiu divergenciu v rámci eurozóny, ako sme mali predtým. My sme sa potom pokúsili nejak tiež ukázať, ako sa tieto šoky prejavujú na divergencii. Na to sme urobili veľmi taký jednoduchý indikátor, ktorý v podstate je založený na štandardnej odchýlke jednotlivých šokov. No a tu nás si môžeme predstaviť, že toto je štandardná odchýlka Európskej menovej únie bez Nemecka, toto je s Nemeckom. Otázka je, že čo je väčšie. Ak máme relatívne homogénnu úniu, tak fakt, že pridáme nejakú ďalšiu krajinu, by tú štandardnú odchýlku mal znížiť. No a potom tá krajina nejak v podstate prispieva k tomu, že máme homogénnejšiu menovú úniu. No a preto my sme očakávali, alebo teda v optimálnej menovej oblasti by sme mali mať pozitívnu hodnotu tohto indikátora. Keď sa ale pozrieme na tento indikátor, tak vidíme, že ten indikátor je negatívny vo väčšine prípadov, je pozitívny iba v tých krajinách, ktoré sú skutočne členmi jadra eurozóny, ako Francúzsko, Nemecko, Belgicko. No a keď sa pokúsime odhadnúť niečo ako trend vo vývoji tohto indikátora, čo máme v tomto obrázku, tak vidíme, že ten trend je častokrát negatívny. Práve v tých krajinách, ktoré sú členmi jadra eurozóny, ako je napríklad Nemecko, zase na druhej strane v tých krajinách, ktoré sú periférne krajiny, ako napríklad Írsko, máme pozitívny trend. Takže ten obraz, ktorý máme o Európskej menovej únii, je, že je to veľmi heterogénna únia. Je rozdiel medzi jednotlivými krajinami, sú veľmi veľké. No ja som sa potom snažil sformulovať niekoľko takých téz ohľadne menovej únie. No a prvý fakt, ktorý vidíme, keď sa pozrieme na rôzne štúdie, je, že Európska menová únia nie je optimálnou menovou oblasťou. Bola tak, ako ju definoval Mandel. Možno máme nejakú malú časť menovej únie, ale to sú skutočne iba niektoré krajiny, ako Belgicko, Francúzsko, Nemecko, ktoré predstavujú optimálnu menovú oblasť. A tieto krajiny sú skutočne iba ako malou podskupinkou, relatívne malou podskupinkou Európskej menovej únie. Čo je oveľa nejak tak významnejšie v mojich očiach a čo sa veľmi nediskutovalo v literatúre je, že keď sa pozrieme na teóriu optimálnej menovej oblasti, tak táto nám ani nedáva nejaký veľmi dobrý základ pre hospodársku politiku. A to z viacerých dôvodov, pretože za prvé nemáme
nějak jako porovnávací základ. Je otázka, s čím máme porovnávat jednotlivé krajiny. Čo je v podstatě dostatečným kritériem na to, aby jsme mohli povedat, že určitá krajina splňa požiadavky optimální menové oblasti. No a čo je potom další velmi problematický fakt je, že keď sa pozrieme na rôzne indikátory alebo na rôznu metodológiu, na vypočítanie hospodárskeho cyklu, na vypočítanie konvergencie, tak častokrát dostaneme veľmi rozdielne výsledky. A k tomu ešte príde, že keď sa pozrieme na rôzne obdobia, tak rovnaká metodológia častokrát ukazuje rôzne výsledky. Tým pádom sme videli napríklad, že Taliansko a Portugalsko boli relatívne súčasťou hospodárskej optimálnej menovej oblasti do finančnej krízy. V okamžiku, keď prišla finančná kríza, sa od tohto hospodárskeho cyklu odpojili. Druhý bod je, že keď sa pozrieme aj na Mandelov príspevok, tak Mandel dáva veľmi veľký dôraz práve na adjustment, teda na prispôsobenie sa rôznym šokom v ekonomike. A to je niečo, čo sme v Európskej únii v podstate pozabudli. Máme fiskálnu politiku, ale fiskálna politika má permanentný charakter. Máme určitú migráciu, ale migrácia v Európskej menovej únii má tiež permanentný charakter. Keď ľudia sa presťahujú napríklad z Českej republiky do Nemecka, tak iba relatívne malá časť sa vráti. Ja som z toho veľmi dobrý príklad. Takže táto migrácia tiež nepôsobí v podstate na vyrovnávanie nejakého krátkodobého hospodárskeho cyklu. A čo je ďalší problém v teórii optimálnej menovej oblasti, že táto teória je veľmi silne makroekonomicky orientovaná. Je popisná. Nezaoberáme sa tým, že čo je skutočne teraz mikroekonomickým základom konvergencie. No a v zásade sa diskutoval v literatúre iba jeden jediný fakt, mikroekonomický fakt konvergencie, čo bolo, že hospodárska integrácia prispieva k tomu, že krajiny budú konvergovať. Veľmi krátko by som sa rád vrátil k tej otázke, ktorú sme mali pri úvode. A to je otázka, že aký je teraz prínos ekonomickej teórie, čo máme robiť v Európskej únii. No a aby som tu rád nejaké si vyrazil, že Európska menová únia bola v podstate politickým projektom. No a ako náhle sa dostala do ekonomických problémov, tak alebo do, vôbec ako do krízy, tak politici veľmi rýchlo povedali, že je to ekonomická otázka. To je niečo, čo zase my ako ekonómovia by sme tiež nemali tak akceptovať, že ak niečo funguje, je to politický úspech, ak niečo nefunguje, je to ekonomický neúspech a neúspech ekonomickej teórie. Ekonomická teória bola od začiatku veľmi kritická k projektu ekonomickej teórie. Poukazovala na to, že základy menovej, Európskej menovej únie nie sú formulované podľa ekonomickej teórie. Takže ako na základe toho by sa dalo povedať, že to, čo sa stáva, nie je nevyhnutne kritikou teraz ekonomickej teórie. Keď sa pozrieme na Európsku úniu a keď sa pozrieme na tú základnú otázku, tak vidíme, že Európska únia stratila dynamiku. Určitým príkladom toho je, že keď hovorím so svojimi študentmi v Nemecku a keď sa ich pýtam, že kde trávia nejaké študijné pobyty, tak nikto nejde do východnej Európy. A veľmi málo ide, chodí, ako, niekoľko chodí ako do západnej Európy, a čo skutočne študentov zaujíma je Ázia. No a tu navidíme, že kde skutočne nejaká dynamika, kde záujem študentov leží. No a myslím, že to je určitý taký ekonomický problém, alebo tá motivačný problém, ktorý v Európskej únii na každý prípad máme. No a moja odpoveď preto na tú základnú otázku bola, že by sme ten král nemali zatvárať, no a by sme ho skúmať nejaké reformovať, majú sa urobiť niečo lepšie na základe menovej únie alebo Európskej únie vo všeobecnosti. A čo sa týka tej otázky, tak lepšia otázka bola položená stejná alebo poučená, tak ako určite Európska únia dneska je veľmi odlišná od Európskej únie v roku 2008, ale myslím si, že nie je poučená, že nie je mudrejšia. Hezké odpoledne také ode mne, dámy a pánové. Já bych chtěl v první řadě poděkovat Oldovi a dalším organizátorům za uspořádání této konference a zejména za to, že mě pozvali a že mám to potěšení a tu čest zde prezentovat pohled na téma, které je předmětem této konference.
Moje vystoupení bude mít následující strukturu. Nejprve tedy se způsobem navážu nebo se dotknu témat, která ve své přednášce už nastínil pan profesor Fidermuth, to jest budu se věnovat analýze a vyhodnocení konvergence, respektive divergence v případě zemí eurozóny v pohledu skrze různé ekonomické veličiny, čímž samozřejmě budu hledat odpověď na otázku, zda je eurozóna optimální měnovou zónou či nikoliv. A pokud se tady nabízí teda odpověď, že nikoliv, tak co je příčinou tohoto stavu a co by eventuálně mohlo být řešením do budoucna, neboť ta moje přednáška celá je věnovaná jaksi té diagnostice, té stanovení té diagnózy a jedině správná diagnóza může být předpokladem efektivní účinné terapie. A o tom, jaká je ta terapie, se pak samozřejmě dovíte v dalších blocích, které budou následovat. Krátce se zastavím i u role Lisabonské strategie, která měla být svého času nástrojem zvyšování konvergence v rámci eurozóny nebo Evropské unie. A než uzavřu své vystoupení, tak zmíním takovou poměrně smutnou statistiku o dodržování, respektive nedodržování fiskálních kritérií, které si pro sebe Evropská unie stanovila. Ten obrázek, a profesor Fidermuth to naznačil více než plasticky, je skutečně velmi smíšený, minimálně velmi smíšený. A platí to jak pro HDP, ekonomický cyklus, trendy v reálné ekonomické aktivitě a v životní úrovni, tak to platí i pro ty zbývající veličiny, které jsou obvykle předmětem ekonomické analýzy. Tady vidíte, že ten nárůst ekonomické úrovně měřený v HDP na obyvatele před krizí byl poměrně signifikantní a byl doprovázen rostoucí, řekněme, divergencí nebo heterogenitou v rámci toho souboru zemí eurozóny. Po nástupu krize došlo k tomu, že v důvodu relativně většího poklesu HDP v těch bohatších zemích se ta heterogenita snížila a opět se v posledních letech nepatrně zvyšuje. Z toho by člověk usoudil, že ta situace není úplně příznivá. Ten obrázek vpravo naopak ukazuje, že nějaká jakoby, gravitační síla a obecně se tomu říká ta beta konvergence mezi těmi zeměmi eurozóny funguje. V tom dynamickém pohledu, když se podíváme na korelaci v meziročních a v mezikvartálních tempech ekonomického růstu, tak vidíme v obou grafech dva takové mezníky. V roce 2006 se ty korelační koeficienty jednotlivých zemí vůči eurozóně dostávají do statisticky signifikantních hodnot. Ono to zřejmě není moc vidět, ale uprostřed je šedé pásmo nesignifikantních výsledků. A v roce 2006 se dostáváme do signifikantních hodnot na 5% hladině statistické významnosti. A v roce 2008 s příchodem té opravdu ostré krize se pak ty korelační koeficienty zvyšují až směrem k jedničce a jsou samozřejmě statisticky významné a platí to jak pro meziroční, tak v menší míře i pro mezikvartální změny, které jsou obecně volatelnější a kde je problematičtější tu korelaci udržet. Pokud jde o ostatní veličiny, tak v pravém panelu vidíte, že u inflace byl ten obrázek poměrně příznivý. Byl tam před krizí trend snižování průměrné míry inflace v eurozóně a byl doprovázen poklesem té heterogenity, té směrodatné odchylky u jednotlivých zemí. Ovšem v krizi se inflace jak agregátní, tak její heterogenita zvýšily, ale po překonání tohoto období lze říci, že v případě inflace je eurozóna relativně homogenním celkem. Pokud jde o další veličiny, které sledujeme, tak to je, tady je ta situace o dost horší, zejména to platí pro dlouhodobé úrokové sazby, výnosy z desetiletých vládních bondů jako Maastrichtské konvergenční kritérium, kde vidíte, že před krizí samozřejmě hladina té heterogenity byla velmi nízká, můžeme říct uměle nízká a s krizí, zejména tedy pak s její eskalací v podobě dluhové krize v jižním křídle eurozóny dochází k prudkému nárůstu té směrodatné odchylky té heterogenity mezi státy, což je samozřejmě patrné i z rozdílu mezi mediánem a neváženým průměrem. A tohle má samozřejmě vliv spolu s pokračující ekonomickou, nebo řekněme hospodářskou stagnací i na divergenci v mírách nezaměstnanosti,
ta se svého času také postupně snižovala s tím, jak klesala i agregátní nezaměstnanost, ale v krizi a zejména vlivem situace, která panuje v jižním křídle, kde je ta dluhová situace skutečně stále velmi špatná, dochází k tomu, že nám země jižního křídla vykazují velikou odchylku od zbytku eurozóny v případě míry nezaměstnanosti a má to svoji strukturální příčinu a má to i příčinu cyklickou. Obě tyhle ty příčiny hrají jaksi v neprospěch těch zemí, jako je Španělsko a podobně, kde je nezaměstnanost vysoká a jen vysoká zejména mezi mladými lidmi nebo lidmi, kteří jsou nějakým způsobem slabší na tom trhu práce. Takže východiskem všech našich úvah, pokud hovoříme o eurozóně, musí být ta teorie optimálních měnových zón, tak ty kanonické, ta kanonická díla z těch 60. let. A jestli to je nebo není vhodné vodítko pro konkrétní hospodářskou politiku, si netroufám, na rozdíl od profesora Fitrmuce, tak zcela soudit, ale ta díla nám říkají, že by nějaké parametry buď měly být splněny, anebo by hospodářská politika měla usilovat o jejich splnění tak, aby ta zóna fungovala dobře. A těmi parametry jsou velký stupeň otevřenosti, respektive obchodní a řekněme investiční majetkové propojenosti těch ekonomik, které sdílejí společnou měnu. Čili odpověď je asi taková. Určitě se nenaplnila ta teorie endogenity, to znamená, že s vytvořením měnové unie dojde k tomu, že se ty státy stanou optimální měnovou zónou. To se nenaplnilo. Zda se obecně dá odmítnout hypotéza existence optimální měnové unie v eurozóně je otázka. Ta hypotéza druhá, ta konkurenční, ta hypotéza specializace, kterou formuloval Krugman, která by říkala, země v této zóně se specializují natolik vlivem intenzivní dělby práce, která je umožněná společnou měnou, že každá bude vypadat jinak a podobnost jejich reakce pak tím pádem je méně pravděpodobná, tak ta se podle mě rovněž nenaplňuje, neboť strukturální Landesmanovy indexy minimálně ukazují, že ty země kolem minimálně v tom jádru té eurozóny nejsou příliš strukturálně odlišné mezi sebou navzájem. Pokud jde o tu lisabonskou strategii, která byla také v zadání této konference, tak to byl takový pokus, který byl podle mě odsouzen k neúspěchu už na začátku tím vlastním zadáním. Ona neměla žádný právní základ. Ona se stala de facto, na papír se dostala v podobě závěrů Evropské rady, která se sešla v březnu roku 2000 v Lisabonu a chyběla tomu ta implementační složka, která by zajistila tu vynutitelnost v té strategii narýsovaných plánů a předsevzetí. Já tady nebudu předčítat všechno, co je uvedeno na tom slajdu i z časových důvodů. Ani ta revize té strategie, které došlo v roce 2005, k posílení nedošla. Shodou okolností se ukazuje, že ani tematické zaměření té strategie nebylo vhodné, neboť ty oblasti, které si primárně vytyčila jako cíle svého působení, to znamená sociální inkluze, větší prostoupenost ekonomiky, prostředky IT a podobně, tak ty nebyly příčinou té krize světové nebo té krize ekonomické v eurozóně, ale byly svým způsobem saturovány dobře. Krize se objevila v zcela jiných oblastech, než tato strategie předjímala jako oblasti problémové. A zakončím to rychlým pohledem na tu relativně vysokou nedisciplinovanost států eurozóny, neboť v tom levém panelu vidíte, že pouze tři státy té evropské 17 aktuálně plní pravidla Stability and Growth Pact, to znamená paktu stability a růstu, mají schodek nižší než 3% a dluh menší než 60%. A v čase vidíte, jak se ty problémy zvyšovaly, a to tempo zvyšování zemí, na které byla uvalena procedura EDP v uplynulých 10 letech, je mnohem vyšší než tempo, který narůstal počet zemí evropské eurozóny. Jak poznamenal na začátku mého vystoupení Oldřich Gyrek, Česká národní banka tento vývoj bedlivě sleduje. Každý rok ve spolupráci s ministerstvem financí předkládá do vlády materiál, který vyhodnocuje jak připravenost České republiky na přijetí eura, případné budoucí přijetí eura,
tak i stav samotné eurozóny z hlediska nákladů, které by to pro Českou republiku znamenalo. Ještě jednou děkuji Oldovi za pozvání a za představení. Myslím si, že to je opravdu seminář, který spadá do toho časového úseku, kdy se v Evropě děje hodně věcí. Ukážu to dále své prezentaci, jako se svým hodnocením, jestli Evropa je stejná nebo poučená. On to hodnotil stejná a nepoučená, dostal malinko do logického autu, ale myslím si, že tím má to něco, je těžké na tuto otázku odpovědět. Samozřejmě stejná není. Od roku 2007-2008 se stalo řada věcí v Evropě, které kompletně mění ten formát ekonomického vládnutí. A jestli je nepoučená, opět je obtížně odpovědět, protože řada věcí je tažená samozřejmě těmi problémy v těch krizových zemích a má to takový spád dynamiky, že o té poučenosti těžko lze hovořit. Já začnu jenom krátkým obrázkem, jak si definujeme krizi eura. Jo? Krizi eura můžeme si definovat samozřejmě globálně nebo lokálně. Když bychom se podívali na globálně, tak si uvědomíme, že euro je v současné době silnější než na jeho startu. Samozřejmě jsou tam různé měnové důvody v Japonsku, ve Spojených státech, ale je to prostě zajímavý si uvědomit. A samozřejmě, že ECB se daří víceméně dodržovat cíl cenové stability. Z hlediska makroindikátorů, pokud porovnáváme opět globálně, tak vidíme, že eurozóna na tom z globálu opět není až tak z hlediska těch velkých bloků měnových, až tak zle, zejména oblasti fiskální rovnováhy nebo nerovnováhy oproti Spojeným státům. Deficity se průměrně deficit je nižší a samozřejmě nižší dluh veřejný oproti Spojeným státům. Čili to je takový zajímavý pohled. Samozřejmě, co se dělo v eurozóně, je problém na té lokální úrovni, o čemž mluvili mý předřečníci, tak jsou to prostě divergence uvnitř. A to je to, co právě tu eurozónu potápí. Zde jsou velice jednoduchý indikátor reálného kurzu deflovaného CPI. Vidíme, že samozřejmě, že zde docházelo k relativním ztrátám konkurenceschopnosti, zejména v tom nižším křídle a relativním získávání konkurenceschopnosti v tom severním křídle. Opět jenom úvod, chtěl jsem zde načrtnout pár symptomů krize. Samozřejmě viděli jsme symptom, vím, zde jsem udělal tři symptomy krize. První symptom je prudký růst dluhu, vládního dluhu. První samozřejmě odráží to pokles ekonomik, ale zároveň, který působil negativně na fiskální nerovnováhu, ale zároveň převzetí určitých závazků finančního sektoru, což je zejména příklad Irska. V roce 2004, když jsem pracoval na irském desku, tak byl zde dluh někde okolo 20%, nyní je to zhruba 100% HDP víc v důsledku poklesu a zejména převzetí závazků za finanční sektor. Čili dvě nohy problémů obecných. Samozřejmě, co všichni dobře známe, určitá panika na finančních trzích. Zde je takové palcové pravidlo, kde když se zhruba financování desetiletých dluhopisů dostane na zhruba na 6%, zde je namalovaný spread vůči burtu. Země jsou v úzovkách zralé na externí financování. Zde je příklad Portugalska, Řecka a Irska. A symptom 3, což je možná z médií méně známé, je fragmentace finančních trhů, což si myslím, že je úplně zásadní pro pochopení současného řešení krize, kterou se snaží v eurozóně, na té evropské úrovni se snažíme řešit. Tak vidíme na datech zhruba z konce minulého roku, tak zde dochází, vidíme zde velký rozdíl mezi úrokovými sazbami retailovými na úvěry do 1 milionu euro.
v zemích toho severního křídla, toho jižního křídla. Vidíme, že zatímco podniky se mohou financovat v Německu, v Rakousku, v Holandsku zhruba okolo 3%, to jižní křídlo se financuje daleko, daleko hůř a samozřejmě to má procyklické dopady. Jsou ty dopady, že ty země, které v uvozovkách jsou na tom ekonomicky hůř, tak ještě trpí samozřejmě tou restriktivnější měnovou politikou. A samozřejmě je to dáno propojením rizik samozřejmě za těmi bankami, za jejich stabilitou stojí v uvozovkách slabší státy toho jižního křídla, což vede samozřejmě k vyšším nákladům na jejich financování. A to se odráží samozřejmě do transmise měnové politiky. A tady to si myslím, že je úplně zásadní problém, který se teď v Evropě snaží i na těch dlouhých summitech v Bruselu řešit. Jo. Čili se to schematicky načrtnout v tomto takzvaném, já tomu říkám, začarovaný kruh krize, který je třeba nějakým způsobem rozetnout, kdy dochází interakci mezi poklesem ekonomiky, který vede k růstu špatných úvěrů v bankách a samozřejmě omezení úvěrové aktivity vede zpět k potížím v reálné ekonomice. Druhým prostě takovým bodem, kde jsme, je to, že prostě v eurozóně jsme velice samozřejmě propojení, kde tady tento obrázek ukazuje propojenost, jak mají bankovní sektor, jak má nainvestováno z toho severního křídla v tom jižním křídle z hlediska vládních dluhopisů, vidíte, že ta propojenost je naprosto zásadní. Čili tady to jsou dva výchozí body, kde se nacházíme z hlediska krize. A teď Olda zmínil ve svém konceptu tohoto semináře, že bychom měli zodpovědět některé dotazy z hlediska změny institucionální architektury. Samozřejmě je to velice široká paleta opatření. Já jsem se to snažil nějakým způsobem rozdělit prostě do několika boxů. V zásadě se jedná v krátkém období, jak se bojovalo v krizi. Samozřejmě bylo to dodání likvidity ze strany stabilizace finančního sektoru, ze strany Evropské centrální banky, která dodala likviditu a která v srpnu 2000 loňského roku přišla s takzvanými outright monetary transactions, které dále stabilizovaly finanční trh v rámci eurozóny. A zároveň byl to design v krátkém období takzvaných finančních záchranných sítí. V tom středním období, opět bylo v konceptu tady semináře, myslím, že Kuba o tom bude mluvit malinko víc, o novém designu fiskálních pravidel, které jsou designovány tak, aby došlo k postupnému nabíhání sankcí, aby to bylo pro ty země jaksi politicky přijatelnější akceptovat sankce i z evropské úrovně a samozřejmě zejména v rámci eurozóny došlo i posílení monitoringu, jako víceméně každodenního monitoringu ze strany Evropské komise, zejména v takzvaném balíčku dvou legislativních opatření, kdy v rámci přípravy rozpočtu po 15. říjnu posílají k analýze Evropské komisi státy návrhy svých rozpočtů. Dále samozřejmě to dohled nad makroekonomickými nerovnováhami, což jsem zmínil v příběhu Irska, došlo zde k nerovnováhám na nemovitostním trhu. Samozřejmě to má následky na fiskální rovnováhu. To je zřejmé a zde došlo k takzvanému zavedení takzvané macroeconomic imbalance procedure. Snažil jsem se strukturovat další nohy, víceméně jsou finanční trhy zde, co tady Petr zmínil, posílení dohledu nad finančními trhy a SSM, což je vlastně jednotný dohled nad bankami v rámci eurozóny. A celý to lze tak nějak shrnout pod reformu architektury hospodářské a měnové unie, což návrhy poslední Evropské komise vedou k určité
určité integraci nebo návrhu na další politickou integraci, protože samozřejmě fiskální integrace povede k určitým požadavkům na politickou integraci. Takže to je jenom načrtnutí to schéma je opravdu velké, řada lidí se mě ptá, proč to všechno dělat, samozřejmě máme systémy finanční, fiskální, jsou složité a to je relativně složitá odpověď na ně. A těch počet opatření, které se staly od loňského leta, či od loňského června, je opravdu, který se snaží rozbít ten začarovaný kruh finanční stability, růstu ekonomiky a veřejného dluhu, je opravdu, těch opatření bylo opravdu řada. Samozřejmě je zde určitá dlouhodobá vize, protože komise byla často kritizována tím, že nemá Evropa nějakou dlouhodobou vizi. V listopadu komise prezentovala dlouhodobou vizi, takzvaný EU blueprint, a v březnu dvě legislativní návrhy na takzvanou ex ante koordinaci reforem a na malou fiskální kapacitu v rámci EU, takzvaný instrument pro konvergenci a konkurenceschopnost. Víceméně takový nějaký dlouhodobý plán, to samozřejmě je to návrh samozřejmě k diskuzi, sdělení, nad čím se dá dále bavit, samozřejmě obsahuje v první části nějaké změny ekonomického vládnutí, které nevyžadují změnu smlouvy o EU, a což jsem zmínil, třeba ty dva instrumenty, které byly navrhnuty v březnu, ale v dalším časovém období jde o nějaký zárodek budoucí fiskální unie. Čili to je diskuzi a samozřejmě je zde jako silný politický kontext a samozřejmě se důležitý pro nás je určitá demokratická legitimita, protože a proto samozřejmě myslím, že předseda Barroso zmínil, že se komise bude snažit navrhnout změny smlouvy o EU již před volbami do Evropského parlamentu v roce 2014, tak, aby případné další změny měly demokratickou legitimitu. Čili teď je to v rukou víceméně členských států, jak se s tím vypořádají. Děkuji vám za pozornost. Dobrý den, tak především moc děkuji panu docentu Dětkovi a jeho kolegům za pozvání, za organizaci tohoto semináře, který si taky myslím, že je přichází snad i pro vás takovou případnou dobu. Já tu prezentaci zaměřím na určitý výsek toho, o čem tady přede mnou mluvil pan Zdeněk Čech, totiž na změny, které v posledních několika letech proběhly v Evropské unii v oblasti koordinace hospodářství.